Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího videa z GTA 5, kde si ukážeme, co všechno je potřeba udělat pro získání achievementu A Lot of Cheddar. V jednoduchosti se jedná o to, že musíte utratit 200 milionů dolarů. Naštěstí ne se všema charakterama zvlášť. Počítá se to u všech postav dohromady, ale abyste se nelekli, tenhle achievement můžete získat, i když takový peníze nemáte. Myslím si, že ne každý má 200 mega jen tak v kapse. Přece jen proto musíte dokončit několik misí, vykrást opravdu hodně obchodu, nebo umět dobře investovat. Naštěstí se vám do útrat počítá i to, když koupíte nějaký akcie. Takže je tady takovej trik, který vám s achievementem pomůže a já vám ho teď ukážu. Stačí pouze nakoupit akcie za všechny peníze a potom je zase prodat. Potom je zase koupíte a potom je znova prodáte. A takhle to budete opakovat do té doby, dokud nedostanete achievement. Takže pokud máte například 10 milionů, budete to muset zopakovat přibližně 20krát. A tady už vidíte, jak jsme dostali achievement A Lot of Cheddar. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo a že vám pomohlo a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Takže se mějte hezky a čau čau.